Přátelé, rád bych vás touto formou pozval k evangelizační iniciativě Národní probuzení, která se chystá na listopad tohoto roku. S touto iniciativou v našem národě přišel Connect, což je služba na vyzbrojování učedníků v naší církvi v CBH Praha, a skrze tuto iniciativu chceme zapojit stovky sborů, církví, skupinek, jednotlivců v naší zemi k evangelizaci. Chceme během listopadu propojit vlastně sbory a církve, aby na různých místech, v různých městech, na školách, v zaměstnání, ve firmách, kdekoliv jsme a kdekoliv žijeme, abychom během celého listopadu sdíleli evangelium. Zkuste jít na webové stránky www.narodniprobuzeni.cz, tam se dozvíte víc a je tam taky mapa zapojení, kde si můžete rozkliknout a přihlásit se, zapojit se a říct, já chci být součástí toho. Věřím, že pokud jako Národní církev, pokud všechny sbory, každý na svém místě, svým způsobem, každý možná trochu jinak, ale každý svým způsobem budeme sdílet evangelium, pak věřím, že to může mít obrovský dopad na naši zemi a třeba to v dalších letech budeme moci zopakovat. Modlím se o to, aby alespoň 1000 lidí mohlo přijít skrze tuto iniciativu do Božího království a stát se součástí Božího království během jednoho jediného měsíce. Věřím, že pro Českou republiku to může být malý krok, který uděláme dopředu směrem k tomu, aby mohlo vzniknout skutečné národní probuzení, které pro mě znamená tisíce a tisíce obrácených lidí. Pojďte do toho spolu s náma. Ještě jednou běžte na webové stránky www.narodniprobuzeni.cz, tam se dozvíte více informací. Naše místní církev, konkrétně v Praze, to pojala tak, že během celého měsíce listopadu budeme dělat evangelizační akce, evangelizační bohoslužby. Každá naše bohoslužba bude se sdílením evangelia. Budeme chtít mluvit o Božím království, mluvit o tom, proč Ježíš přišel, co Ježíš přinesl, co je jádrem, podstatou křesťanství, a hlavně každá ta bohoslužba bude ukončena výzvou k tomu, aby se lidi mohli rozhodnout nasledovat Ježíše a jít za ním. A věřím, že na závěr budeme mít tady, v této modlitevně, kde právě natáčím, velký křest, křestní shromáždění, kde budeme chtít pokřtit lidi, kteří se v průběhu toho roku, ale zvlášť v průběhu měsíce listopadu obratí. Těším se na vás.